Ahoj, já vás zdravím tady, Pedro, a vítám vás u dalšího speciálního dílu z Minecraftích miniher. A dneska, jak už jste určitě poznali i z názvu, i tady z toho videa, jsem tady společně s Jirkou Králem. Ahoj, Jirko. Ahoj, dá. Ahoj, ahoj. A ahoj. dneska se Jirka rozhodnul, že si dáme hru, kterou už i on natáčel, a je to hra, která je hodně zajímavá. Jak se jmenuje? Trouble in Mineville se jmenuje tahle hra. Je to a vzhledem Uhum. A vzhledem k tomu, že jsi zkušenější hráč už, protože my jsme si to tady před natáčením zkusili asi jednou nebo dvakrát, takže já zatím, ne že bych to úplně nepobíral, ale zatím nejsem úplně jako prostě hvězdný hráč jako v ostatních minihrách. Takhle, <laughs> tak. je to trošku světější minihra na vysvětlení, ale když to člověk pochopí, tak, tak je to, to hrozná sranda hmm. a je to fakt hrozná záva. hrát to hlavně s někým právě takhle... Jako v partě, nebo mm -hmm. když mm -hmm. si s někým na tým spíku spolu kecáte. Každopádně. Řekni o co jde teda povídej. Vy jde o, se, o to, že jsou tři týdny, ne, tři týdny. Tři, tři týdny. Tři týdny do Vánoc jsou právě teď <laughs> Jsou Tři týdny do vánoc. <laughs> A jsou tři týmy. <laughs> a jsou tři týmy. Kde uh, jeden tým jsou inocienti, což jsou vlastně uh, normální občané. Pak, jsi, pak je detektiv tým, kde jsou detektivové, kteří mají odhalit zločin. A pak je traitor což jsou vlastně teroristi. Už podle <laughs> názvu asi pochopíte, co má každý ten tým za úkol. Ale ještě vám to zapakuju. Traitor má za úkol zničit vlastně všechny ostatní, tak aby vlastně nebyl odhalen, aby ho někdo jiný vlastně nezabil, Jejich míň v tom městě. Uh, inocientů je víc, ale zároveň by neměli správně nikoho zabíjet, mělo by to být tak, že pouze pokud jsou stoprocentně jistí, že ten, kdo Aha. jde proti ním, tak je nepřítel, jako by ten traitor, tak ho jako zabíjí. A detektiv, tak ten má za úkol vlastně odhalit ty... T, t, na To, to je tam jako slouží. nejtěžší role, v podstatě podle mě. Je to nejtěžší role, na to tam slouží dvě takové pomůcky. Jedna je ten test, což je jako místnost, do které taková kostka, do které se člověk vlastně přinutí, aby se tam zavřel, zmáškl tlačítko a když se nerozsvítí Redstone lampy, tak vlastně se ukáže, že je v pohodě a že je čistý a že to je mají občan. Když se mm -hmm. rozsvítí, tak je to prostě hold uh, trajtor a je blázen, že tam vůbec chodil. <laughs> Pak má další věc. To se může stát mě, to se by klidně mohlo stát mě tohle. <laughs> Pak má další věc a to je ta tyčka taková a tou on, když klikne na mrtvolu, protože ty mrtvoly jsou vidět, zůstávají tam, aby právě to dávalo ten náznak toho, kde se jako vraždilo, Tedy mm -hmm. ty postavička zůstávají jako zombíci, akorát s hlavou člověka, mm -hmm. tak když on na ní klikne, tak vlastně si může ověřit, nebo si dostane do ruky takový deníček. A v něm si může přečíst a v občas tam je napsaný prostě, že třeba, byl zabit Iron Matchem, nebo... Připak uh, je dobrý, když vidí když hráče s tou zbraní, že mm -hmm. podle toho můžeš taky jako vypátrat. tak. To vlastně... jo, tak, Te bedem, teď, nás to, teď nás to portlo a měl bys tam mít to intro. Jo, to bude za chvilku, no. Který potom v menu jde vypnout a čeká nás fáze, kdy teďka máme pár vteřin na to, na aby jsme nazbírali bedny. Bedny se sbírají pouze kliknutím pravého tlačítka. Uh -huh. A tam. Vlastně tím sbíráme tím, vlastně nějaké svoje vybavení, jako meče, luk a šípy a podobně. Nejvíc, co můžeš je kamenej meč. A ten železný železnej najdeš někde, jako je všude, je, je všude ne. nějaká to. Ne, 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 jenom v té Ender Chestce je ten železnej. Tohle z ta mapa je asi nejlepší, co je, tohle, z tohle je klasická Trouble in will. Já mám trapnej dřevěný meč teď. Počkej, to je bráně zase, jak jsme byli, když jsme to, to Já už zkušeli. nevím, kde je brána vůbec. Jo, aha, mm -hmm, tak dobrý, no. Já už jsem úplně jako ztracený prostě. A jinak, já jsem to natáčel uh, k sobě a chtěl bych jenom říct všem lidem, co byste chtěli třeba zahrát tady a to, tak uh, Což jsem neříkal u sebe, je to trošku škoda. Tak dávejte si pozor, protože když zabijete nevinného člověka. Ano, jo, jo, to je, to je důležité říct. To je vám to ubere karmu, tak kterou vy teďka nevidíte, ale prostě máte tady teďka 100 karmy, to vidíte v lobby. A když se dostanete na nulu, tak vám to nedovolí tuhle hru hrát, zbytečně si to skazíte, vlastně kazíte to ostatním zaprvé? Prostě to člověk to dobře... nesmí zabít úplně bez hlavy, musí trošku fakt přemýšlet, jinak už se pak do té hry dlouho mm -hmm, nepodívá. Přesně tak, nějak si už zahrajete potom? To Já to pak ukážu, jakmile dohrajeme tady tu hru. Tak já já jsem nocient. Já taky. Je to vpravo napsaný. OK, tak jsme, tak jsme neví, tak jdeme k té časté kostce asi. Jo, jdeme k té ověřovací jako kostce. No, jasně, tam je nejbezpečnější. A dávej si bacha po cestě, jako víš, a já nevím, A já nevím, tady. kde, vidím tě, kde tě vidím tě, vlevo, vlevo od tebe, pojď. Tady no. jsem. Tady za tebou, za tebou, za tebou, za tebou, za <laughs> tebou. <tady. laughs> ne, já, se bojím ne, tady, tady se. za mnou, mnou někdo, ne za mnou někdo, já se bojím. No, pojď vidím tebe. tě, pojď, tak jde. jo, už vím kam, už vím. Tady, za náma jde někdo, nějaký týpek. Za náma nechodí. Ty jsi asi v pohodě. Ale tady někdo se. Tenhle ten týpek je ten. To je killer, to je killer tady ten frajer. Ten spy, tak pojď do něj, pojď do něj. Jo, pojď do Dobře, za jo, jo, byl to, jo, byl to on. Za tebou, za tebou, bacha, za tebou. Ne, ne, ten je hodný, ten je hodný, ten jenom mě viděl, on mě, to je ono, Zabije. No, teď tě mě... zabilo, no, teď se no, a má, no. má, penaltu, penalizaci. Tak. A teďka to napsal i do chatu, já byl inocient. Ale ten Jennifer zabíjí pořád, jako. Tak ho zkus asi, zkus taky mají po hlavě, jestli náhodou spy není to. God. A to je přesně ono, že vy vlastně se potom necháte zmást takhle, že já zabiju traitora a vy prostě do Ale jako tohle k té hře patří, tohle prostě je ono, to je prostě co se může to je tady docela vyhrocená situace. No, a tamhle není žádný detektiv, ne? Jsem viděl. Ne, já jsem tady zavřený. Ježíši Krista, já se bojím, já se bojím. Šel do té kostky, ukáž kostku tam. Tady? ne. No ona tady vlezla nějaká Sára tady, už se dvakrát prověřila. Jako <laughs> tak ta, si, tak si neviná si baby. Teď se prověřím já. A vlastně, když to se to... na ty restom lampy, já napíšu to i do chatu. No jo, ale tady jsou jako... Tady ten medok. Hm? To to nezávidí, to se si bacha. No. Oni tam budou těch osta... Takhle, traitoři správně by teďka podle mě v téhle mapě jsou schovaní v těch ostatních barácích tam na kraji. Mhm. Mm a vlastně čekají, až se no. někdo odtrhne, až prostě někdo to nevydrží. No, oni mají střílí. No. To je určitě traitor tamto. Tady to jako zabíjí. Hm. Zabil jí? Čas, můžu... já tě budu sledovat. To můžeš, Ty jsi, já teďku... Vlastně. Jim... No ty jsi, ty chodíš tak, máš, máš ten Iron Match, běž, běž, běž se to, běž někam. Pryč? No jako, jako tohle není úplně bezpečný, takhle. Hele, hele. Has mož been ty discovered. Teďka... A teď je tady. Jo, was, je to, už já jsem to věděl, že to byl traitor, tohleten, ten, ten peč. Fakt? Jo, já jsem si to fakt myslel. Hezky. Na no to je právo. Jenomže jsem se bál. Blade jsem... Base jde po tobě, možná. Kámo, za tebou, za tebou. Já vím, já určitě. Jo, jde, jde, jde. Jde, jde po tobě, jde určitě, jde po tobě <laughs> já ho nechci zabít, protože nevím, jestli to není ten. No, možná to nedělej radši, no. Já by tak to tak radši nedělám. Tak já budu utíkat, no, prostě. A to už, už za to nejde, Pedro. to, já s, není s, okol, stejně tady. utíkám, jste utíkal. Ty jsi <laughs> detektiv? Ne. Nevyhráli jste? Vyhráli no, jste? Jasně, když jsem dobrý, jak Svinge, jsem to tady pobotil. Dobře, <laughs> dobře. <laughs> To jo, Takhle, to taky jo. jsem zabil jednoho traitora, že? Jo, jasně. A, ukáž, no. a, kdo byl traitoři, tam to napíše v chatu. Spiky, Mark, no tak ne, ne, nebyl ne. ten, co šel za tebou. Nebyl jo, nebyl, co šel za mnou, traitor. Ne, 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 nebyl. Ah, tak jdem do další, jdem další, dáme další ještě po. Jdem tu... do toho tým pět, zkusíme pětku. No tak pojď, to stihne. Ne, už ne, tak už ne. Tak na trojky. <laughs> protože už to, ty, jsi tam, ty tam jsi? <laughs> jo. Tak pojď, tak pojď. No ne, teď jsem tam vyšel. Pojď, pojď, pojď tam, pojď tam. Pojď. Jsi tu? No, jsem tady. Nice, tak jsme tady. Dobrý. Good. Teď to tady je vidět, ta karma. A jak to, že mám Innocent 40, Rollpoint 40, ale mám karma pořád 100? To dostávám jenom vyloženě za zabití správný. Uh, Totiž Rollpoint body ne nejsou ovlivněny zabíjením. Ty můžou být třeba i tím, že Innocent má za úkol, já teďka to nevím, jo, přesně, ale jasně, že třeba jasně, innocent má chápu. za úkol přežít. Mm -hmm. A když mm -hmm. přežiješ, tak prostě jsi vyhrál, že jo? Jasně, a mám, mám, za to body, ale nepřičítá se mi to do té karmy. Ale karma se ti přičítá jenom za správný zabití, anebo špatný zabití. Tak špatný za, zabítí, za, okay. za, správný se ti přičte, za špatný se ti odečte. A, a vlastně jsem... Vemte si, že za každý zabití špatného hráče máte minus 20 karmy, takže zabijete pět špatných hráčů. No, takže když se připojíte a... do arény, je to, právě ten, je to právě kvůli tomu, aby když někdo se připojí do arény, zabije, uh, myslíš si, že to je Survival Games, zabije tady prvních pět hráčů, který potká špatně, tak prostě ho to vykopne, dostane ban na tohle hru, už nemůže hrát. Jako nikdy už ji nemůže hrát. Ne, ne, ne už jí není, no. Tak to je hustý. On, ale... jako je tam nějaká složitá žádost na stránkách, oni to mají tak zabezpečený, aby na stránkách si můžeš napsat o to, jako že hele, tak to byla chyba tohle. A oni ti dají takový jako dlouhý, asi píky stránkový test, který musíš uplnit. A tím hmm. se jako uspravili. No a počkej, a co když třeba fakt bych jako se snažil a prostě po mně jako shodou okolností jich prostě prohrál. A tak to ní neuděláš, ani teďka třeba zabil pět lidí, že už jsi nevinej. A, a když jsi strájtor, tak A když jsi tak to se hrozně rychle nabídeš tu karmu. To ale se klidně může stát, přece ne? Nevím, podle mě to je dobrý jako tohle pravidlo, že, že to právě jako, protože dost často jsem tady viděl lidi, kteří to jako takhle zneužívali, ale rychle je to právě vyhodilo ven, takže hmm, hmm, se, hmm. tě, neotravujou. Ale okay. ještě jsem chtěl říct jednu hru, že když tady budete chtít hrát, tak ještě nepište do četu česky, protože samozřejmě ten server je anglický. Jasně. A za to je tady taky jako ban, za to, když se píše do četu jako jazykem. No, že, jasně, což... rozumím, rozumím, No tak já na tom nejsem moc dobře, mám dřevěný meč jako, Já kamenej. A doufám, že budu traitor. Já doufám taky, že budu traitor, to je nejlepší. Tady určitě nic nebude. Hm, tak jo, já jsem. Ty já, já jsem, jsem inocent. Já jsem traitor. Fakt jo. Jo. Ne, já jsem taky nevinný. Ty taky kecáš určitě. Já jsem inocent. <laughs> Fakt? Vlastně. Hele, tady je detektiv, modrý. Mm -hmm. Ten byl minule ten. Detektiv tě zajímá, jo? Mhm. -hmm. Tak maj, tak maj. No, tady do něj jde, hele. se většinou traitory starají, no. Jo. Ty krása, ten detektiv tady je úplně lempl. <laughs> traitor tester. Tak počkej. Modrej. Jo, jo, tady jsi, jo. Počkej, ty jsi určitě traitor, veď. Ne, nech mě. Nechmě, já jsem takhle No tak ty to víš, že co no, jsem ne. já, že jo? Ty víš jenom, že nejsem traitor. Jirko, test, jdi. Já, proč já? Jako? Dělej, jdi tam. Já tam dělej, nejdu. Tak čas, dělej. <laughs> já tam nejdu. Dělej. <laughs> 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 Jak už to píjde to test? <laughs> tak pojď se mnou, ale. <laughs> ne. Já stál sám ne, bojím. Ne, jdi, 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 dě, jdi, dě, jdi, dělej, bude se radost. Lol. No. Ne, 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 to nejsi ty, ještě půjdeš jednou. Ještě půjdeš jednou, ještě, půjdeš jednou. ještě pojď jednou. Tak. To je, dělej, nejde... už i ten detektiv do mě jde, ne. Dělej. Ježíš. A a dímej, navířeno, ne? Díme, ale je mají ne. Jo, jo, víš, není, já dobře, dobře, dobře <laughs> Jak na mě ten detektiv už i jak to četl v tom četu, že jste tam napsala. Hele, on určitě má málo životů a chce, aby ho zabil, hajzl. No, to je dost možný. Tady ten. A chce, aby to... Ale teď do něj jde tady ten, tak pojď. Pojď to vomrknout, Pedro, tady. Třeba tady najdeme počkej. nějaký trajtory. Počkej, počkej, tak jo, počkej. Tak pojď. Dobře, je nevinej, dobře, máš štěstí. Tak jdem, pojď. Ale ono tady zabíjí sválně. Ne, nezabíjí. To nech. Reavo, ale Reavo nebyl testovaný, ale ještě. Tak jdem, jdem. To nech. on to, on to s ním vyřeší tady. Prej um. <laughs> Tohle, tady je modrý frajer. Většinou bývají hej tady. Hej, pojď, hej, takhle, počkej, a Jirko, nebo můžeme sabotovat ostatní hráče. můžeme s vámi jako do někoho sekat, můžeme s sekat chvilku do sebe, a oni nás jednoho z nás zabijou, aby jsme oba neviní a jim to ubere karmu. Tvým úkolem je přežít. Ach jo, já myslel, že budeme sabotovat ostatní. Tvým úkolem není sebrat ostatním lidem <laughs> karmu, ale přežít, <laughs> protože to máš ty body. Ale pak bychom tady hráli sami dva vlastně třeba. To ne. Ale tady ale nikdo není, pojď tam zpátky možná. Oni možná shiftujou, oni dost často shiftujou ty traitory, no, aby nebyli... Ale tady, jdě. tady, tady je nějaký, hele, tady je nějaký. Tady je nějaký. Jo tady, to bude určitě traitor. Kde Tak když za ním? Nebo bíhá to? Jirko? Vybíhá to, vybíhá to, vybíhá to, to je určitě traitor. Jo. No, střídomě. do mě. Je down. Dost jo! Dostal, dostal body? Dost, lost 20% karma for innocent ne. Jennifer. <laughs> to kurá protože se bála ta holka. Ne, ne, ne. Ježíši Kriste. Jirko! Ježíši Kriste. Ona se Super, bála no? svůj mě co, co, měla u sebe, co měla u sebe? Počkej, já se ještě ztru. Ach jo, a to jsem si mohl ale pamatovat, měl aspoň kamenej meč, protože ona podle mě byla i v tom testru předtím na začátku. Fakt jo. Jo, fakt. No vole, je, t... v tom chatu je to napsané, ty si to můžeš v tom chatu kontrolovat, jako když jsi... Dost rychle, když vidíš. Hele, teď už bývá, Co ještě dost tady... No, tak lol, někdo zabil. A kdo? Nějaký. Meddog. Meddog. Hm. A kde? Můžeš spektovat, a... když někde u toho pas. Jo. No a tam někdo. Mi hlavu. Počkej, jo, uh, byl jako u té kostky. Byl Fakt u té kostky, jo, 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 jo. Tam mě zabil. Hele, vlevo, vlevo tady někdo zabil. Někdo, ten vít, Ten vít, kámo, ten vít. Já mu dám tady. Dej mu, dej mu. Jo, to je určitě Acha, on. I ten, I ten za tebou, ne. ten za tebou, taky ten za tebou. Ne. Lol. Byl nebo nebyl? Santa medok byl a Cerbin taky byl, no. Yes. Vynáhli jsme, GG. Ty kráso, kolik máš těch, kolik máš teďkon? Ty, ty karmy. Já, jsem 20. já mám tečka, Jdeme do pětky, neví. do dvojky, dám ještě jednu, do dvojky. Jo jasně, jasně, dvojka. Já, no, mám, já mám karmy 80, no. 365. Ty kráso, ty jsi frajer. No hraju to dost. Jako, takhle, je to pravda, že to je hra, na které si dost ulítávám tíka, v poslední době, protože je fakt dobrá. Tak já jsem v loji jako. A ona ti jako nepřibývá nějak postupem času, třeba ti přibývajde 20, nebo jako... No když, běž, ne... když jsi trajtor, tak máš vlastně jednoduchý tu karmu získat. To je pravda, no. To je pravda. protože tam máš za každý zabití a každý zabití je správný, že jakoby. To je pravda, to je vlastně Takže pravda. Takže ono správně, když pak už Cokoliv víš, máš... zabiješ. Takhle, když pak vidíš, tak... takhle, když jsi normální že máš málo, že tak máš čekáš na karmy, hm. tak, tak hm. čekáš na to, než si vytáhneš traitora, prostě ne, a pak nebráníš se ani. něco urvat, no jasně, no, jasně, no, to je jo? pravda, to je pravda. Protože ono, i, tady je i problém, když se bráníš, to bylo třeba vidět teďka, ona do mě zautočila, ta holka, ale zautočila do mě ze strachu prostě, jo. to nebylo, že by nás asi chtěla zabít, což jako ti dojde, až potom si zabiješ, no. <laughs> no jasně, chápu, no. Že prostě potom už musíš být fakt opatrný a počkat si na to, kdy můžeš fakt zabít cokoliv a je ti to jedno, no. To, to je pravda. To je pravda, Jirko. Teď bychom mohli i trajtoři, ale teď by to bylo dobrý. Bylo by to fajn. Kdybychom byli, byli, dva trajtoři, jako hned, jak jsme si zkoušeli s Jirkou první hru, tak jsme byli oba dva trajtoři. Hmm. Tak jsme byli oba dva hajzlíci a to by bylo fajn, jako mít takhle, protože bychom se mohli domlouvat a útočit ve dvojici. A on je dobrý, takhle, vůbec alespoň jeden ten traitor, protože to taková sranda, že... No jasně, no, jasně. Zapadá, když to nevíš a pak když to zjistíš, no, když to řekneš... Já jsem si fakt myslel, že ty seš traitor, teď, Já. Jak to A když to řekneš, tak fakt to, tak třeba i můžeš se takhle radit, protože ten traitor vidí, vidí hráče, že jo, co jsou. Takže ty víš, že ho máš zabít a si máš pomoct, jako inocent. Já to nikdy nevyskáču tady to. No ono tady nekončí to, to milé vyskákal, ale chtěl jsem, že to tady nahoře teprve začíná. Jo, jo, nejde tady ten dlouhý skok, potom jakoby skoro na konci, no, tak jasně. Když tohle hrozná mapa. Hlavně tady jsem úplně blbý jako, tady nebudu mít žádnou truhlu. To ne, úplně no. žádnou truhlu, tady no, to je úplně pitomá mapa tohle. Ty krás, Tak doufám, že aspoň budeme no, tady to tady. Fuuu, do no. Innocent detektiv, jasně. Trader test, jasně. Mm -hmm. OK. Read full guide, OK. Tak jednu. Jednu bednu mám. Já jdu nahoru po schodech. Jak já? Ký, já jdu Pacha, to díry v těch schodech, jo. Jo, koukám, koukám. Ono, když teďka umřeš, tak se nic nestane, ale. Jo, aha, nahoře to nikam nevede. Tak já jdu tady. Já jdu za tebou, doleva. Ne! Ah! Tady už nic není. Mám kabený meč. No, já nemám, já mám jenom Luka šíp. A jak se dostanu dolů, mi chce říct. Nevím taky. Jo, teďka můžeš skočit, teďka tě neubírá vlastně. Ne? Ne. Hezky. Jo, mám kamenej meč, dobrý. Mám kamenný a aspoň, aspoň tak, tak. aspoň tak. Hodil jsem ho do lávy. Spálil jsem to, hodil jsem to do grobu. Tak jo. Jsem tady s tebou Teď dole. Jsem tady neži... s tebou tady, dole. Tak, kámo, tak. Prosím, ať jsem Já, co si? Já jsem innocent zase, ty Já taky. Tak to ne. Ah. Proč do mě jdeš? ah, <laughs> jo, já potřeboval nějaký bodírko. A ty jsi tady byl takhle sám, nevinej. No ty nevinej, srát! <laughs> Malinkej nevinej, víš, Proč jako? jsme nebyli spolu? <laughs> to je škoda, no. To jsme si mohli pomáhat. Ty, ty jsi blázen. Pla au. No. Počkej, hele, ty tady je, hele. A já můj vyžeru. <laughs> Ohohoho, já jsem mu vyžral podle mě. Krásně, dobrý trajtor Pedro, dobrý. Dva kily už mám. A ten hleda. za to je taky traitor, teda. Jo, je, no je. A on do mě seknul. Ty vetále zelené je zelenej, hodně moc. No, protože tady je ta kostka, tam nechoď. Už u vás ví, je, už, už o vás ví, teďka. Ne, ne zabíje tam. No, já, já chci, já chci aspoň ještě jednoho. Tak. <laughs> <laughs> Do 4 kg, 6 kg, 6 kg. <laughs> 7 kg. <kilo. laughs> ne, ty jsi tam nabil 7 kg. 7 kg. A, kilo. a možná ti nepomohl ten tvůj? Já nevím, a dal jsem 7 kg, to je v pohodě, ne? A jak se jmenoval ten, co byl s tebou? Oči, oči. Já nevím vůbec. <laughs> tak to budu mít, kámo, hodně kámo karmy. teď. Kámo, teď jsi měl pomoct. To budu mít hodně karmy teď. Jo, už tam, si... jde, už tam pomáhá. No. no to no. jde no. pozdě. A ne, tak jako, víš co, já jsem si říkal, že jsem tě zabil takhle brzo, takže že to jako nebudu zdržovat. Ale dobrý, ale, hele, hele, ale za do sebe. Je, pojď, jo, zabije, vyhráte. Nice, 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 je, nice. Je, je, je. Ještě tři Innocent. hráči. Innocent. Tady je ještě jeden skovaný. Ne, není, to jsou všechno mrtví, jsem všechny zabil, já tady, prej nechoď tý kostce. No, tak já se nevím, že tam budeš. Ale on a oni byli úplně lami, oni vůbec nevěděli, která by je totiž. Oni nevěděli, kdo do nich seká. No, tam protože to nikdo nedělá tohle. No, no, jasně, jasně, to byla neortodoxní taktika, která mi náhodou vyšla. Ježíš, a dobrý, tak, tak jdeme do Ale Ale jsou lomeno dva hub. trajtoři, počkej, jsou dva trajtoři, tak můžeme, jo. A to vyhrajeme asi tuhle tu hru. dva asi, trajtoři jo. a jeden ten, no, jeden normální. Tak jdeme lomeno hub. Tak ještě jednu poslední, teda. Okay. Plně. Tak pojď do pětky. Ne, pojď do jedničky, pojď do jedničky. Si je, já, si tam. Tu, já, tak. Jak to, že mám karmy 100 pořád? Že ještě nedohrála ta hra? Je to možné? Jo, je to možné. Mhm, mm to je tím, jasně. A hlavně, aby se mi přidala, ale. Přidá, přidá, přidá. Určitě jo. Jo, jo. To by byl docela naštvaný. Ty se to mám hned. Ty se to mám hned 240 do karmy, ne? Ne, ne 140, počítám, byl 140. 20 ale, je za jednoho. Ale, ale teď já řekni, když už tu hru znáš, že to je, že to je prostě sranda. Jo, jako je to, ještě je to, dobrý, je, to, dobrý, je, to dobrý. je to dobrý, no. Sorry, že jsem tě zabil, sorry. No ne, tak jako to k tomu patří. Jenom... Já, jsem chtěl, jakoby, já jsem chtěl tě natahovat dílo, pak jsem si říkal, musím využít šance, je tady úplně sám. Jde přede mnou, jde přede mnou a myslíš si, myslí si že, je, že je v pohodě. Jsme jako hovovat, no to to jsem si teda myslel, no. a úplně prostě, jak si prostě, jako se nebál, víš, to bylo nejvělý. A já se tě vrazil prostě svůj kamenný meč dozad. <laughs> Zapad pán za to, že to byl kamenný meč a není nic jiného. Ty krása, tak tady žádnou bednu v životě nenajdu. Hmm. Ta ale bedna nevomí vyžere. Ne, pojď, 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 ro, pojď, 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 aspoň jednu bednu. Jo, mám kamenný meč, aspoň to. Fú. Já nemám nic. Nemáš nic? <laughs> ne. Ne, ne, vůbec, vůbec nic. Fakt. A teď doufám, že budu teďka traitor, když mám vůbec, vůbec nic. <laughs> A já ti můžu dropnout i ten, když Můžeš, tak. jasně. Tak já mám tady Luka ještě, když tak. Jo, tady je ta testovací budka, jo. Hezky. To je pěkně na blbým místě teda. Dole úplně. No, jako jo, no, úplně dole. Hm. No okej, okay, no tak když tak ti dám lukaší, šíp, ten na, středu toho zlatýho, no. no inocent. Co jsi? Inocent. Tak, jenom. Fakt jsi inocent? Hm. <laughs> ne? ne, nemám vůbec nic, hlavně ani. Tak to je blbý. Že jsi inocent, tak... Pojďme. Jak já ti dám... Co pojďme? Máš nějaký věci? Mám no. Ale jakože meč. Mám meč a luk a šípy. Taky. A to nevadí, tak počkáme, až někdo tady někoho zabije a pak si mu jeho věci. <laughs> Tam už na sebe křičí test, ne? Já jdu do testru. Everyone test. <laughs> Že tady to bude drsný, aby tady zase někdo nenaběh stejně jako já. Počkej, počkej. Tak já už mám luk. Ale <laughs> ten ho tam zabíjí, frajer. Ty krasa, já radši nebudu nic dělat. Já radši budu schválně inocent, <laughs> prostě klasický, jako. Ukáž, inocente. Au, mě tady někdo zabíjí. <laughs> C, C. Nevy Ne, ne meče, ne. Test, test. Nevis, nevis, nevis. No. no, Pedro, test, hodí. Co s tebou teďka. Jo, jinak tady je takový tlačítko. Já to Těle, to. to. nejde. Tak tě zabiju, ale. No tak, kámo, to nejde zmášnou přes něho. <laughs> no tak jste mrtvý, no se nedá nic dělat. Už jsme to zmáčli, už dobrý. Už ne, a ty ne, ale ty ne, Jirko, to zmáčneš ještě jednou, Jirko. Ne, máme, ještě to Ne, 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 Jirko, dělej. Ne, se zmáčkli. Dělej nevia, dělej nevia. Nevia, dělej, dělej. dělej. S... Já se nic, nemám žádnou zbraň, chápeš? Dělej, jdi tam, jdi tam a to, dělej. Jinak dělej, dělej tato... dí... Pedro, tohle tak co je tady vlevo, dívej. Pedro. Pedro. Otoď tohle tlačítko, když zmášne Traitor, tak se ten tester propadne do země. Dělej, jdi tam, jdi tam dovnitř. Takhle, dívej, když bych ho zmáčkal a byl Traitor, tak se to propadl do země. Dělej, jdi tam. <laughs> Dělej. Kdeže že jsem nebyl Traitor, bych to zmáčkal, propadl jste do země, to bylo super. Ne, ty fakt nejsi Traitor, hmm. ach jo. Protože, a ono škrián... vážně, Pedro, když to zmášneš tohle tlačítko, to je to napsaný. No. Tam je nahoře, jasně. This one is, potom only traitors can use it, aha. aha. A když prostě přijde traitora ho, tak prostě. Proto, Jasně no. Proto by se na to měl dávat pozor na tohle Tak tačka. to je ale dobrá mapa docela, to by se mi hodilo. Minulé. Ale tam už se zahazujou, ne? Jo, Pedro, nahoře, je. nahoře. Myslíš? Jo, jdu tam do sebe, pojď. No jo, ale kdo je kdo? No to, to, to je to, co právě <laughs> nevíme. To je to, oč tu běží. Ale podle něj jsou spolu tady ti dva. Jo, určitě jsou spolu. No a chceš Luka šípy? Ty jsi ho zabil? No zabiju ho, protože on vypustil ty rachytle, to je určitě traitor, běž pojem, já nemám zbraň. Jo, asi ne. Los 20 karma, díky Jirko. Děkuju za radu. Dobrá. Sorry. Jirko! Sorry. to mi za to stojí, Jirko, to mi za to stojí. Ne, to Jirko, to z... mi 20, 20 karmy mi za to stojí. Ale ztratíš 20 karmy, to, jenom nevadí, jenom. to nevadí, to nevadí. Já to zachrání. To nevadí, to nevadí. Jsem vražda. <laughs> Ach jo. Co? Je? Už tam je ta rasty čumí. Tam mě nečumí ty rasty. To mě zabil, protože tam to nečumí rasty. Hele, tak koukej, já jdu někoho, koukej, já jdu někoho, koukej. Vytrolit, koukni, koukej. Koukej, koukej. Koukej, koukej. Počkej, já jdu jako do něj. Ty teď ho zabiješ, a bude to trajtor, ne? mnou, <laughs> mnou. <důle, laughs> on se mnou utíká. No protože není, protože je inocient, no. No já vím, teď já vím, ale já chci jako dělat, že jsem jako zlej. Čekej. Já, on běží jinak k testu, ne? koukej, koukej, koukej. koukej. Díme, díme, koukej. a on rychle lej poctivě k testu, dívej. Ty a ty tam píše test. <laughs> a já ho stejně zabiju. Je, on běží k testu, no jasně. To je no. pažitka 006, dívej, ona se teďka jde. Pažitka se teďka zkontrolovat. Aha. A tak jako budu dělat, že jako jsem to nevěděl, no. <laughs> jak se mnou chudinka utíká, ale já jsem ho tady chtěl jenom vydráždit, <laughs> abych to... Vydráždit hada sou soudohou. Ty vidíš, jak se brání, jak není? To je není, no. <laughs> ale, ale, takhle, ale dobře, dobře to, jako když se toho nebojíš, tak taky odhalíš trajtora jednoduše, že jo? Tak hele, pojď, jsi určitě trajtor, viď? Jo, je ten, je, ten je, ten je určitě, ten je určitě. Všichni jsou. Asi jo, no. <laughs> Asi jo, no. Asi jo, no. Počkej, hele, já se jenom chci připojit. Tež. No určitě dívek tam odstřelujou ty poslední dva, který nejsou, ty jsi tam ty vlátil. Dívej, chudáci. Já se chci jenom ry rychle podívat, jestli mám tu karmu nějak přidanou. Jak to, že mám 60? Hej, kámo, mě se to nepřidalo, ta karma. Přidalo. Jak jsme, jak jsme, to lívli. Jak to teď mám furt 60? Tak si to přidá potom. No tak jo, dobře, budu ti hřít. Hele, každopádně pro dnešek už to určitě stačí. Já ti mega Tám, muziku usla, to, to, že to jsi... málem dál. Že si dneska dorazil, byla to fakt sranda, určitě to někdy ještě třeba zahrajem jen tak i mimo natáčení, nebo na streamu, nebo tak. Díky moc, vy ostatní, pokud byste náhodou Jirku neznali, tak já dám určitě link na jeho kanál v popisku videa, točí taky Minecraft minihry, točí Minecraft story mod, taky natáčel, co ještě natáčíš, GTAčko občas streamuješ, jo. Uh, co ještě točíš, Jiřinko? GTAčko, Papers, papers please, jo, bombu. to je pravda. Keep talking and nobody Jo, yeah, keep talking, no to taky mám v plánu s někým natočit ještě, no tak třeba, třeba to natočíme i s Jirkou někdy, uvidíme. Každopádně díky moc Jirko za dnešní, uh, tvůj výkon parádní, líbilo se mi to. Díky. Hlavně to část, tak jsem ti vrazil ten meč dozad, to se mi jo, líbilo. Jo, díky důležitě. za pozvání. A třeba někdy příště se, díky moc, ahoj. Měj se, ahoj